What's up guys, Karl tady, takže v dnešní sérii bych vám chtěl ukázat, jak to je vůbec na CSGO rolu, jak to tady funguje, jestli se to dají reálně vydělat nějaký peníze, nějaký skiny, nebo jestli budete prodělávat. Celá ta série se bude vlastně točit jenom o tom, že do toho budu vkládat svoje vlastní peníze, nebudu do toho vkládat žádné sponsorshipy, nic, žádné fakeové lesteše, jak můžete vidět na jiných YouTube videích. Hlavním cílem toho je vlastně ukázat to, jestli reálně můžete vůbec něco si tady tím CSGO rolem něco vydělat, nebo jestli je to velký propad, jak asi všetci očekáváme od nějakých gamblingových stránek. Nebudu tady dávat do toho nic velkého. Přemýšlel jsem, že co videjko, to nějakých 10 euro. Hned na začátek bych vás chtěl všechny poprosit ještě o to, kdybyste se mohli přihlásit do mojeho affiliate programu. Mě to pomůže s tím, že do toho nebudu muset dávat tolik svých vlastních prostředků. Reálně já z toho budu mít, tady je asi 1% z toho, co vy tam vložíte, což je 0,0 nic. Ale mě to aspoň maličko pomůže v tom, že něco málo ušetřím na těch videích. Ten kód je teda Karl SCS, takže odkaz nechám v popisku, pokud si přesto chcete zaregistrovat, budu rád, pokud ne, tak to ignorujte. Takže hned na začátek bychom si dobili teda nějaký peníze, aby to bylo celý legit, tak tady s váma projdu. Já tu aktuálně mám zadaný promokód od klasického CSGO rolu, CSGO Howl, který je defaultní. Vy pokud tam zadáte ten můj, teďka vám vyskočí na obrazovce, moc díky. Takže já dobiju nějakých 10 Dček, kolik to je, 15 coinů. To byla 10 up. OK, tak jak můžete vidět, máme dobito nějakých 15 coinů. S bonusem 5% mi to dalo nějakých 70 centů navíc, cca 80 centů navíc. Takže hned se do toho můžeme pustit. Aby to videjko nebylo úplně nějak krátký, tak asi nebudu sázet žádný velký částky. Podíváme se tady rovnou na nějaký battle, $3, pojďme do toho. Převážně budu hrát si přes ty battle, jelikož klasický bedny asi nemají vůbec ani smysl pouštět. Nevím, proč se nechce načíst. OK, vyhrál jsem. Hned na začátek nějakých 20 těch. To je dobrá náhodička. A tady mám ještě nějaký skin, tak to prodáme. Máme 33 coinů. Jsme v podstatě na dvojnásobku toho, co jsme byli. Jinak ještě pro informaci, já jsem tady level 30, mám tady prowagerovaných, když se podíváme do statistik, nějakých 3500 coinů. Něco jsem z toho vybral jenom pro vaši informaci, tak za celou dobu, nevím jestli tady dá někde na to mrknout, asi vyloženě ne, za celou dobu jsem tady vybral jeden jediný skin, v podstatě jenom byl to nějaký nůž za 100 euro, takže zatím jsem na tom nic nevydělal, spíš jsem v prodělu nějakých 400 euro, takže nikomu nedoporučuji určitě, aby tady dával do toho nějaké své peníze nebo zkoušel hrát, jestli mu to vyjde nebo nevyjde. Dávajte do toho opravdu jenom to, co máte navíc. Tak jo, můžeme se hned mrknout na další battle. Mrkneme se, co tady máme. Máme tady nějaký za 6. Když se podíváme na tu bednu, je to v podstatě pade na pade, tak to zkusíme něco jiného. Zkusíme si nějaký vytvořit proti botům. Já většinou mám nejradši 2 versus 2, takže dáme 2 versus 2 a dáme do toho nějaký pár bedínek. Risk dáme radši menší. Dáme do toho třeba ze 2 bedny, Gem Hunter, tady tyhle 2 může být. Zahrajeme proti botům, mrkneme na to, jak to půjde. OK, 9 Dček na začátek, nebo 9 coinů spíše. Tady se mrknem, jak jsme na tom, 14, tak to byl dobrý profit, jak máme profit nějakých 15, bedna byla za 8. Takže dohromady jsme na nějakých už 40. Můžeme se podívat dál, jestli tady máme nějaký battle za 6, pojďme se tam napojit, uvidíme jak nám to půjde, jsme teda na levé straně. Jedna bedna, pade na pade. Oba máme stejně, takže teďka je to na tom, komu to vyjde. Buď mě nebo tady Radžovi. A jsem to já, takže super. Takže tu máme další 20 k nám.
55 celkem se nám daří. Já bych řekl, že klidně můžeme dát nějaký dražší battle, klidně za nějakých 15. Zase si asi něco uděláme z nějakých 3 beden. Můžeme tady dát Cheap Trails, Juice a dáme ještě nějakou levnější. Posledně se nám zadařilo na téhle, tak dáme toto. Dáme zase 2v2 a můžeme to zkusit, co nám padne, uvidíme. První skin je celkem fajn, 25 deček, u nich 14, ještě nemáme takovou, tak to je super, 3-3, prodělali jsme, ale nevadí ničemu, teďka paráda, hoši, takže máme další vyhraný battle, 40 koníčků. Teď celkově jsme na nějakých 86, podíváme se, jestli tady je vůbec něco hezkýho už za tu částku. 86. Tady máme nějaký AKčka, klidně bych to zkusil ještě dál, co nám padne, nože zatím žádný, rukavice žádný, takže klidně pojďme dál. Share battle, ty vůbec nedávám, vzhledem k tomu, že většinou to je propadák. Můžeme dát checkpoint mode, crazy. A zkusíme zase nějaký betlik. Zase tuto bednu, tuto. A uvidíme, jak to půjde. Crazy znamená vlastně, že musíme vybrat co nejmíň, což se nám zatím poštěstilo, 93%. Uvidíme, super. Teďka nesmíme nic hitnout a je to úplně paráda. 99% naší. Tak jo, je to naše dalších 50 coinů do plusu na 129. Podíváme se, jde něco vybrat za 129. OK, kde to máme, já jsem zmatený tady. 129. Jaký nůž? Nic, rukavice. Máme tady nějaké rukávky. Emeraldy, Wellworn, Racing. Teoreticky bychom mohli vzít ty emeraldy. Díváme se, co stojí na marketu. OK guys, jsem back, podíval jsem se, co to stojí, je to něco kolem 90 €. Takže teoreticky bych vybral asi tyhle za 117 coinů, 11 coinů nás zbyde. Počkáme si na trade offer, ještě vám to ukážu, že je to všechno legit. OK, já jsem back a můžeme se podívat, máme tu ty rukavičky, takže můžeme na to kliknout, podívat se, kolik nám stojí, nejnižší 90 deček. Necháme si ho potvrdit, potvrdíme. OK, takže já jsem back, máme tady ještě nějakých 11 koníků na progamblení. Můžeme zkusit nějaký duel za 5. Profit Paradise a Perfect Storm. Máme 2 versus 2, Crazy Mode, Jackpot Mode. Proti botům, uvidíme, jestli nám z toho něco padne nebo nepadne, jestli teda máme s fialovým botem hrajeme. Nesmí nám nic padnout. 44% za nás super zatím. Teď nám taky nesmí nic padnout a to je škoda. 8% a 12%, nějakých 20% máme na to, že bychom to mohli vyhrát a to je škoda. Dobrá, nevadí, máme posledních 7 coinů, takže se zkusíme podívat, jestli tady něco nemáme. Tady takový hlavnej žádnej nemáme, takže si nějaký uděláme za 7 coinů. A dáme tam Apocalypse Gem Hunter, vyjde nám to, nevyjde nám to. Takže zkusíme takto. A nebo takto, ať to máme přesně. Máme zase 2 proti 2. Uvidíme, co nám vyjde nebo nevyjde. My jsme teda nalevo.
bod 80 a 60, nevím číst. Aha, to je škoda. To je škoda, 49 centů. Teď nám musí padnout nějaký hit a bohužel nic. Bohužel nic. Prohráli jsme. Tak je hoši, já vám děkuji za videjko. Tohle je ode mě všechno. Těšte se na další videjko, tohle teda bylo profitabilní video. Ne vždycky tomu tak bývá, jak říkám, bylo to spíš štěstí, že jsem tohle zrovna chtěl natočit a něco mi padlo. normálně těch 15 coinů je hned půjč. Tak jo, díky moc a já se těším u dalšího videjka, zatím mějte se, čau.